by byl těžký výběr. Vůbec, protože jak víte, tak poslanecká sněmovna může přehlasovat jak senát, tak prezidenta. It will be very important for the next 4 years for the all people in Czech Republic and what direction we will go. So it's mean if we will keep our sovereignty and our rights as Czech Republic, or we will be definitely part of the European nation and the EU, and if we will be definitely under direction from the Brussels, and of course it is not acceptable for me. To by bylo ostuda. To by bylo ostuda. Jste tak nějak očekávali, že asi něco řeknu. No. Já doufám, že všechno, i když je to sice takový trošku ve snách, ale přála bych se, aby se hlavně změnilo vedení, který tam je teď. A věříte, že se tak skutečně stane? Doufám v to, no, modlím se pro to. Určitě, dneska jsem se stala tak trošku dědečkem, tak věřím, že přijde úplně něco nového. No, já čekám, že třeba něco nějak pohne, no, nějakým jiným směrem, bylo by to prostě fajn pro tuhle zem. Myslíte si, že se to pohne dobrým směrem? Já doufám.